trenére. Dneska šťastný konec. Poprosím vás o hodnocení dnešního zápasu se vším všudy, s gólem, s akcemi, s šancemi, které jsme měli. Viděli jsme dneska taktický zápas. My jsme tu přišli s určitým zamerom. Věděli jsme o silných stránkách supera, na to jsme se dobře připravili. V té defenzivě jsme pracovali výborně, prakticky za celý zápas. Šamolin si nepracoval ani jednu golovou příležitost. Čakali jsme na to, že nám vyjde nějaká breaková situace. Mali jsme už v prvom polčase jednu šancu, keď Jaro Kolbas len těsně minul branu. Druhý polčas mali jsme náznaky, ale nevěděli jsme to dotiahnuť do úspěšného konca. Takisto aj obrana Šamorina fungovala a pracovala na 100%, takže nakonec rozhodol gól v 89. minúte. To, čo nám chybalo, to šťastie minulý týždeň zo Žilino B, kde jsme prakticky 90. vyrovnali na 2-2, ešte sme dostali na 2-3. Dneska to šťastie sa obratilo k nám a samozrejme som veľmi rád a je to pre nás dôležité víťazstvo, ale ktoré ešte nič nerieši. Prosadil se vlastně Karlo Bilič, kterým minulé zápasy nehrál. Dneska to tam urval v takový čas, že už se nedalo víceméně ze strany Šamorína s tím nic dělat. Jaké jsou teď emoce v týmu? Jaký je to štěstí? Zkuste to popsat pro fanoušky. Jaká je teď nálada po zápase? Viděli jsme oslavy. Tak po zápase, tak oslavy ještě ne. Já jsem povedal chlapcům před zápasem, že ta celoročná drina, to, co si vybudovali ti chlapci, nějaký rešpekt na Slovensku tými svojimi výkonmi a ta nasobová časť, nevyšli nám některé zápasy, ale jsem povedal, máme 3 zápasy na to, aby jsme to úsilí a tu snahu, které predvádzali po celý rok a aby boli odmenení, na to potrebujeme vyhrať 2 zápasy z 3. Tam už iná cesta nie je. My sme ratali s tým, že aj Skalica, aj Nitra, že tie svoje zápasy dneska vyhrajú. Hovorím, my sa musíme a chceme sa spoľahať len sami na seba a dneska, hovorím, aj keď gólom z 89. minúty, ale som rád za tieto body a ja verím, že chlapcov tento zápas nakopne a to jedno víťazstvo, ktoré potrebujeme na istotu postupu, že z tých 2 zápasov uhrajeme. Ďakujeme, všichni veríme, budeme držať palce.